No tak je tam vidět, že jsem to lil na několik pokusů. Jsou tam takové kapky a část tam stále chybí. Nicméně víc hliníků už nemám. Tady z této věci, nebo z těchto dvou věcí, by ještě to chtělo vyoperovat i ocelový ložiska. A pak bych je teprve mohl rozstavit. Takže toto je tady druhý pokus o silver play button. Pak si ukážem, jak vypadá bez, až po vytažení z formy, až vychladne. Tak pec nechám volně dohořet. Benzín už toho asi odšroubuju taky. Tady mám petku s benzínem, kterou jsem mačkal, tím jsem to vlastně přiživoval. Tady pak byla horkovzduška. Akorát je potřeba po vypnutí okamžitě oddělat, protože jinak vlastně ten horký vzduch stoupá tou trubkou a roztavil by ji. Takže horkovzduška už se chladí někde jinde. Jinak to víčko jsem zjistil, že to udusí, takže je lepší to pouštět bez víčka, i když to asi má mnohem menší účinnost. Tak a vyšlo to přesně, proč mi právě dochází karta. Vidíte, že kelímek nějakým způsobem přežil. Je tam v tom nějaký bordel z toho hliníku, část toho vysypala i tady, toho bordelu postupně v průběhu tavení. Užíval jsem stejný kleště jako Grant Thompson na přikládání, plus ještě ty svoje kleště, které mám tady, ty, co jsem si vyrobil na kelímek, na lití. Jinak udržoval jsem tam permanentní oheň dřevem a přistříkával jsem tam benzín, který to vlastně přiživoval. A to dřevo je tam, aby to nezaslo, aby ten benzín měl vždycky od čeho chytit. Tady pak můžeme vidět množství benzínu, který mě zbylo, když jsem tak nějak aspoň trochu narovnal tu flašku. Takže to spotřebovalo asi 3/4 litru. Plus teda to dřevo, to bylo vlastně jedno polínko, který jsem rozštípal na jemný třísky. To mě tady ještě jedna ta nejhrubší tříska zůstala, tu jsem tam nepřiložil. Takže teď tady nechám vychladnout pec, doufám, že ještě chvilku to vydrží a že nebude pršet. Protože se tady jak střídá zataženo a slunečno a podle předpovědi má pršet, takže já bych se bál totiž, že by ta vícka vybouchla, kdyby začalo pršet. Jinak sádra to přežila, tady vidíme, že se nějak neodlupuje, ani nedělá nějaký binec tady. Zatím to drží, je tam nějaký popel, už to teda zhaslo. Ještě tam vidím nějaký malý plamínek. Je tady teda stále kelímek s bincem. Sádra drží, když tady jakhle škrábu, tak ji samozřejmě oškrábu, ale tak jako vždycky v rámci možností. Tady je pak asi milimetr sazí z toho benzínu. A tam pak samozřejmě popel. Takže pec nechám vychladnout, tohle nechám vychladnout a pak se na to podíváme, i když to už bychom možná mohli teď. Do toho dloubnu kleštěma, jestli to náhodou není nějak kapalný ještě. Tak a není. Takže teda to už se tomu playbuttonu blíží trošku víc, ještě z toho odrolní ten písek. Jinak použil jsem křemičitý písek, který je úplně strašně jemný, takže to úplně nejlepší není. Takže až odrolní písek, tak bude ještě jeden vstup. Tak lití je za mnou, odlítek už vychladl, takže ho můžu takto pohodlně držet v ruce a můžeme se podívat, jak to dopadlo. Tady takto vidíme, že je šipečka, pár kousků chybí, tady chybí takto roh, tady chybí roh a tady pak je nějaký otvor. Nicméně, když to porovnám s tím předchozím, který mám zde, tak si myslím, že je zde vidět hodně výrazný posun, že opravdu jsem se přiblížil tak na 90% nyní k opravdickému playbuttonu. Nicméně problém byl tento bílý křemičitý písek, který je hodně jemný, takže když jsem tam zkoušel dávat vodu nebo například motorový olej, tak on se rozsypával, takže ta forma nedržela tvar vůbec, tak to nedopadlo dobře. A z druhé strany to vypadá takto. Jsou zde vidět tady dvě různé lití. Tady jsou takto dvě části. Ty nejsou mechanicky spojené, takže oni jsou jakoby zakleslé v sobě a dají se proti sobě posouvat trošku. Nicméně ne moc, takže takto to vypadá z druhé strany. Je to na dotek hodně hladké. Nicméně opravdu si myslím, že jsem zase o kousek blíž k tomu tvaru toho skutečného playbuttonu. Takže ta budu určitě dál, určitě se mu budu věnovat dál. Tady pak je tady hořák, který byl předmětem velké kritiky okolo PC při minulém videu a mě se osvědčil. Tady pak přišel benzín, který zde byl skrz hadičku pumpovaný z petflašky, což jsem vlastně řešil mačkáním petflašky. To je takové hodně jednoduché řešení, nicméně opravdu se tím dá hodně snadno kontrolovat průtok a tím pádem tedy i jak moc bude hořák hořet. Takže když to v tom videu vypadá tak, že když zmáčknu flašku, tak to pec okamžitě vystřelí ohnivou kouli, tak to vůbec tak nebylo, je to vlastně, že ona začne víc hořet, nicméně jak je to video zrychlené 16x, tak tam tak vypadá. Takže opravdu není to nijak nebezpečné, nebo tedy mně se nic nestalo, přišlo mě to poměrně snadno kontrolovatelné s tím mechanismem slehví, takže já jsem s tímto hořákem spokojený. Jinak tady ještě potřeba si uvědomit, že benzín některé plasty rozpouští. Já jsem použil HDPE kanistr a pak teda PVC hadičku a petlahev. Ani jeden z těchto plastů benzín nerozpouští, nicméně všechny hodně změkly. Takže když se jich pak člověk dotkne, tak cítí, že jsou měkký. Nicméně benzín se nerozpustí. Například takový polystyren, tak ten rozpustí.
Takže polystyren je naprosto nepoužitelný pro jeho skladování nebo nějakou manipulaci. Taky jsem rád, že to horkovzdušná pistole ve zdraví přežila, běžela tam asi 40 minut v kuse. Tady jsem oddělal tuto plastovou věc, tento plastový kryt, takto. A takže pistole byla jenom takto zde a byla zasunutá v této rouře. Takže já jsem opravdu spokojený s pecí, pec funguje v pořádku. Nedošlo tam žádné úměř, žádnému poškození něčeho. A odlítek dopadl tak, jak dopadl, ale to není špatnou technologií pece, špatnou výrobu pece, to je tím, že neumím lít. Takže já se budu snažit dál, pec vím, že funguje, takže já se to pokusím znovu asi rozstavit a vyrobit nějakou lepší formu, ve které bych to mohl snáze odlít. Pokud se vám video líbilo, tak vás prosím o like a případně dejte odběr a můžete se těšit například na velký indikátor vybuzení se 40 letkama, který právě dávám dohromady. Už je nějaká část videa hotová, nicméně musím to ještě sestříhat a musím tam ještě ho testovat. Takže budu moc rád za odběr, za like a mějte se hezky.